Čau lidi, vítám vás u videa. Tak, dneska bych ti udělal kreativ Minecraft otevírací dveře. Samo otevírací dveře. Jmenuji se Mixes. Mixer. A teď bych vám ukázal toto. Takže default customize, ano. To je jedno. Tak jdeme. Building. Trvá to dlouho a zatím bych poprosil lajky, odběry a klikalony. Hlavně ty odběry, nebo komenty ještě k tomu. První věc bychom potřebovali nejdůležitější redstone, sticky pistony, potom páčky, plejty. Tady si vyberte úplně cokoliv, co chcete a já to udělám ve skla. Potom potřebujeme obyčejný kámen a mohli bychom se začít s tím na písmu. A takže raz, 2, 3, 4. A teď bychom mohli udělat tak. Toto první část, malinká část. Stavíte to 5 minut, ale učíte se to celkem díl, ale doufám, že vám tohoto video pomůže to udělat trochu rychlejc. Chápete, takhle děláte o 4 místa, abyste si to mohli posunout. Já jsem to udělal blbě. Pardon. Oh my god. Teďka. Ne. Tak. Co to takhle bylo? Teď. Zdržování. 1, 2, 3, 4. Od toho by se záleží, to jenom když to protáhnete takhle dole. No, takhle natočíte, tak. Musíte přímo udělat takhle. Tak, koukejte. Přešepajte. Vidíte. Jdete, on to samozřejmě. A teď druhý strany. Uděláte v podstatě to samý. Tak. Omako, co jsem to udělal? Tak, a hotovo. Omako. To se vám nesmí stát. Teď to mohlo. Ne. Ještě jedno. Ach jo. Tady to funguje. Chcete vidět, je nějak posunutý. Funguje. Vidíte? Tady to takhle zabídníte, no to zase uděláte uší. Mášte to. Jde. Jestli to zabedníte a já vám to ještě takhle projedu. Tak, nevím, co bych vám k tomu řekl ještě dál. Lajky, odběry a všechno. Wow. Tak čau.
a doufám, že se vám líbilo video. Zkuste si to v kreativu a potom, když tak řekněte, jestli to nefungovalo, řekněte mi a natočím nový video. Tak čau, mějte se, díky odběry a všechno.